Na svém srpnovém zasedání zastupitelé města Hradce Králové rozhodovali o zabezpečení ochozu Bílé věže na Velkém náměstí. Tato památka se bohužel v posledních letech čím dál častěji stávala místem, kde se lidé rozhodli ukončit svůj život. Město chce také chránit nechtěné svědky těchto zoufalých činů. Ochoz Bílé věže by měla zabezpečit síť v souladu se stanovisky odboru památkové péče. Na názor ohledně zabezpečení ochozu Bílé věže jsme se ptali zastupitelů napříč politickým spektrem. Protože občané a také novináři se mě pravidelně vyptávali, jakým způsobem budeme řešit bezpečnost pod Bílou věží, tak musím říct, že jsem asi před rokem a půl začala iniciovat jednání mezi architektem, který zrekonstruoval Bílou věž, hasiči a památkáři. V této době už je trošku rozhodnuto o tom, že možná nakoupíme podle rozhodnutí zastupitelstva přibližně za asi 600 tisíc sítě, kovové sítě, které nejsou z nížku vidět a měli by zabezpečit lidi, kteří chodí kolem Bílé věže. Já doufám, že s tímto řešením budou občané spokojeni. Pokud se shodne architekt Chmelík, památkáři a bezpečnostní opatření, jsme jednoznačně pro. No, jsme jednoznačně pro to, aby se ochoz Bílé věže zabezpečil. Toto zabezpečení, ať už to budou sítě nebo i jiné prostředky, je věc, která je přechodná, dá se kdykoliv odmontovat a podle mého názoru to hodnotu historické památky žádným způsobem nezničí. A lidský život má pro nás vysokou hodnotu a domníváme se, že kvůli ochraně lidských životů je dobré provést takové zabezpečení, které bude adekvátní, i přesto, že ta historická památka trošku ztratí ze své krásy. Tak zpočátku jsem pro nějaké ochranné sítě nebyla, ale jako náhle se začala Bílá věž stávat vyhledávaným místem pro lidi, kteří jsou ve velice těžké situaci a mají úmysl ukončit svůj život, tak samozřejmě je potřeba chránit každý lidský život a to i těch kolem jdoucích, pamatovat i na jejich bezpečnost, takže určitě jsme dospěli k názoru, že je to dobré rozhodnutí a slyšela jsem, že to navržení technické je takové citlivé k této památce, že nebude moc vidět z dola a umožní i udělat hezké fotografie turistům, návštěvníkům nebo nějaké filmové šoty. A u této příležitosti bych chtěla ale vyzvat, abychom pamatovali nejenom na podporu služeb, které slouží lidem s duševním onemocněním nebo v krizových a těžkých životních situacích a také, abychom byli k sobě nadále a daleko více pozorní, abychom si vzájemně naslouchali a vnímali, když někdo skutečně je v nějaké těžké situaci, že teď i doba pandemie tomu přispěla a vím, že i v kruzích dětí a mládeže je hodně dětí, které byly v sociální izolaci a potřebují teďka podporu a pomoc. Takže chci u té příležitosti i vyzvat k tomu, abychom si vzájemně pomáhali a byli vzájemně otevřeni a sdíleli se. Díky. Tak osobně se domnívám, že protože se jedná o zásah do nějaké kulturní památky a takovýchto věží máme po republice spoustu, tak je potřeba udělat nějakou analýzu, mít nějaké vyjádření Národního památkového ústavu. Chtěl bych, aby to projednala naše komise pro památky a teprve potom přikročit k nějakým úpravám, protože nevíme, jak ty sítě budou uchyceny, jestli to bude, řekněme, nějaká síť jako taková, tak když někdo se bude chtít za sebe vraždit a vyleze už tyhle ty schody, no tak si tím nožem tu síť velmi lehce prostě rozřízne. Čili to mi připadá velmi nesystémové a proto je potřeba k tomuto bodu mít více informací a sladit noty. Zabezpečení Bílé věže, já osobně se klaním spíše k tomu ho realizovat, ovšem potřeboval bych více informací k tomu, vlastně, jak to technicky bude vypadat. Ty podklady, vlastně, které tam máme, tak nejsou úplně dostatečné. Jak jsem se dozvěděl, tak neviděl tenhle ten návrh Národní památkový ústav, což je poměrně jako zásadní, pokud se jedná o takto významnou památku. Čili myslím si, že asi vzhledem k tomu, že se stávají tyhle ty tragické případy, kdy tam skáčou sebevrazy dolů a je to určitě i velká zátěž pro ty případný kolemjdoucí nebo ty lidi, kteří pracují tam v okolí, tak, že by to zabezpečit chtělo, ale mělo by to být vlastně formou, která bude jaksi nespochybnitelná z pohledu památkové péče
Takže v tomhle pohledu, z mého pohledu by bylo ideální to dneska ještě odložit, nechat to projednat třeba v památkové komisi a podobně. A pokud to bude hlasováno dneska, tak zatím nevím, jak se domluvíme s kolegy. Pravděpodobně to asi podpoříme i tak. My jako Piráti jsme proto, aby tam ta síť byla. Nicméně ne tak, jak to navrhuje město. Nicméně po dohodě s panem, který prováděl rekonstrukci Bílé věže, a proto podpoříme usnesení paní zastupitelky Springerové. Zastupitelé na svém zasedání zabezpečení Bílé věže schválili. Bezpečnostní sítě by tak mohly být instalovány v příštím roce. Na instalaci, včetně zpracování projektové dokumentace, je zatím vyčleněna částka 600 000 korun.